Tak, Ryšanku, Míšanku. Ještě bude. Ještě dostaneš srdečko. Počkej. Teraz požár. Zlečko, počkej. Máš ten nagatík, Trumbere. Ty mě dej platíčko. Já vím, že to moc chci. Tady tam jsou pokličky a tady je zase rozházená mrkvička. Musíme Ryšu držet, protože je moc nenasypou. Jí nám úplně všechno. Počkej. Mrkvičku. Ne, sám sebe neje. Mrkvičku. Je dobrůka, velikánská. Velká dobrůka. Ty jsi to potřeboval. Počkej. Patičky ti musím držet. Ještě. No, už byl nejvyšší čas. Co nejde, zlato? Nejde to zavřít nebo otevřít? Otevřít. Tak počkej, hned ti pomůžu. To nejde, ta židlička dá pryč. Tak už je pryč. Ryšo, budeme muset otevřít další věci. Vy to vůbec nestačí. Ještě. Počkej. No, na ten nůž dej pozor, ten asi hodně píchá. Malej. I malej může pořezat. Taky jsem krájela malým nožičkem a stejně mám velký babínko na prstě. No, tak to mám štěstí, že mě to tatínek zalepil. Tak to dobře dopadne. Ještě? Už mami. Počkej, zlato, tady ti to teče. Tak, ještě. Tak jdeme posledňáčka. Už to bude stačit, jo? Mami? Už to bude Já jenom si... Už to stačí.